Dobrý den, jmenuji se Eva a zdravím vás z naší rodinné cukrárny Olís. Pojďte se mnou podívat, jak to u nás funguje. Objednávku obdrží naše asistentka, tak pokud byste cokoliv potřebovali, nebojte se nám zavolat nebo napsat. Jsme tady pro vás a budeme se snažit pomoct vyřešit jakékoliv vaše sladké přání. Zadání výroby pak předáváme do rukou naší vedoucí výroby, která se s našimi cukrářkami pustí do přípravy. V přípravně pečeme věnečky, korpusy, pečivo, makronky. Ach bože, tady to každý den tak krásně voní. V druhé části výrobny se dorty následně omazávají, zdobí, plníme makronky, vyrábíme si vlastní zmrzlinu a vše pak míří do našich žlutých krabic. Hotové dezerty už míří do chladícího boxu, kde zůstávají až do samotného odvozu na pobočku nebo k zákazníkovi. Nechybí ani kontrola kvality. A už přichází náš milý řidič, který se postará o to, abyste svůj dort obdrželi včas a v perfektním stavu. A už se blížíme, řidič už volá a za chvíli je u vás. Se zákazníkem zkontrolujeme objednávku a oslava může začít. Děkujeme, že můžeme být součástí vašich důležitých okamžiků.